Tak já vám přeji dobré ráno. Doufám, že jste se na dnešní dobře vyspali. Nyní opouštíme náš hotel a pojedeme vlastně na ten nejdelší přejezd do Emirátu a hlavně do města Abu Dhabi. Navštívíme tady mešitu šejka Zajída. O tom oblečení jsem vám říkala včera, tak doufám, že tedy všichni máte dámy dlouhé rukávy, dlouhé kalhoty až po kotníky. Velká většina státu je v podstatě poušť, takže naprostá většina těch obyvatel žije v těch největších městech, jako je samozřejmě Dubaj a Abu Dhabi. Ta budova hezky vidět. Byla postavena v roce 2009. Mešita šejka Zajída má potom krásné bílé kopule a nádherné minarety. Ale ta hlavní průlitková trasa pro turisty vás už navede přímo dovnitř, takže všechno uvidíte. Jo, takže vyražte takhle tou branou, nechte tam boty, prohlédněte si vnitřek, pomůžete i ty zahrady a vraťte se k té kavárně. Ty takhle to skládat z kousíčku, když to mohl být kousnout. Allahu Akbar. Please do not take pictures of the ya Allahu Akbar. Hamidan. Allahu Akbar. Not have the banat, no. Allahu Allahu Akbar. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah.
Not after the nut, no. Allah. Allah. Centrum. Je to 5 mrakodrapů, které vystavila ta společnost Etihad, letecká společnost, která samozřejmě patří královské rodině. Tady ten hotel se stavil od roku 2001 až do roku 2004 a patří mezi nejdražší a nejluxusnější hotely na světě. Půjdete na ten oběd a pak bychom se tady u toho obchoďáku všichni sešli a jeli bychom na vyhlídku právě na ten prezidentský palác a pak bychom pokračovali dále po programu. Thank you.
Kvalitní perly, ale jak už jsem říkala, ten vlastně ty japonské kultivované perly potom celý tady ten obchod vlastně zničili.
vidíte ještě jednou ten poslední den, protože my se tady budeme pohybovat